Dnešní VIP zprávy budou především o zpěvačkách a modelkách. Přeji vám krásný páteční večer. Myslíme si, že když nás nic nebolí, jsme zdraví. Jsou ale nemoci, které zpočátku opravdu nebolí. A mezi ně patří zákeřná rakovina. O důležitosti prevence se rozhodla mluvit patronka nového projektu proti rakovině prsu Lucie Bílá. Vítězky prestižní mezinárodní soutěže Miss Princess of the World vyrazily na lyže. Některé z českých princezen prý naposledy lyžovaly na základní škole a proto je lyže příliš neposlouchaly. Případ dopravní nehody Dary Rollins nekončí ani po 2,5 letech a po amnestii. Rodina sraženého motorkáře chce na zpěvačku poslat exekutora. Pojišťovna jim totiž uhradila jen část odškodného. Muž roku Martin Zach se opět vrátil na přehlídková mola. V Rychnově nad Kněžnou ukázal, že předvádět módu je možné i na invalidním vozíku. Iveta Bartošová řeší další problém, a to s půjčeným autem, které dostala před několika měsíci k dispozici od partnerské televize. Pro auto si dnes přijel majitel. Odjel ale s prázdnou. Světoznámý Cirque du Soleil zavítal do Prahy a my jsme jako jediní mohli nahlédnout do zákulisí obřích příprav. Na malou ukázku z vystoupení na počest krále popu Michaela Jacksona se podívejte právě teď. To je vše. Na Prima Family už za okamžik žhavé výstřely. Užijte si volný víkend a všem školákům, kterým právě začíná volno, přeji prima prázdniny. Za celý tým se s vámi loučí Ivana Gotová, zítra už tady bude Jirka. Krásný večer.